Já ti ukážu, já ti ukážu. Já už se vyšší. Jo, nějaké šikmo oké přišel. Kde máš rejžu? Asi jo. Někdo nakupoval v Uni hobby? My se s náma nebaví normálně. Neumí česky. Jo, neumí česky, tak vlastně. Ale oni umíjí česky až moc dobře, jenom to dělají, že... Kde si dívej, tam vedě a bobíka. Hlídejte si Jarina. Musím ho beru. To je stoleček složený ze solárních panelů. Čína. Kde? Bobíka nemáme. Bobík není. Thank you.
Thank you.